Já měl nádherný dětství, protože to dětství bylo, já jsem jeden z mála, který se skutečně narodil v Praze. Já jsem čistý Pražák, Pražan. A ta naplavenina, která nás obklopuje, ta neustále vlastně nám, Pražanům a Pražákům, brání ve všem. A to, že já jsem se narodil těsně po válce, tak si musíte uvědomit, že v ulicích nebyly auta. My jako děti jsme mohli hrát doopravdy fotbal.